Tak. Jo, co stáváme Šimon Heja, neboli Šimon Malíček. Tentokrát tady jsem já a jdeme na to asi, no, na výstavbu. Kde je ten moje váček? Jest, ten bajík. Tak pojedem. A my jedeme jakoby směr. Kamo? Tady bylo z toho dílu, dokud ještě nevyjedeme. No, díky bohu. Kamo? Teď jedeme směr Kronhof, což znamená stanice takzvaným polského vlaku. Mně je to jedno. Kámo, pošli to jednou rychle. No tak to je jedno, viď. Když to pojeme, tak kolejíme. Kámo, brzdí. Kámo. Jo. Že tam je další zastávka a pak na další končíme. A pojedeme směr jako Monte Cassino, což bude si jako tady to. Monte Cassino. Ale tady nikdo není, tak pojedeme rovnou. Tady se čepneme jízdu a teraz pojedeme pomalu, protože jsme nevykolíme. Neříkal jsem to? Neříkal jsem to, že to fakt vykolíme? No tak už jako asi konec videa.